Čau lidi, tady Hans a vítám vás u nového videa zase po další době. Takže jdeme na to. Dneska, jak můžete vidět, tak se nacházíme u nás ve sklepě, a to proto, že tady jsou dvě důležité věci. Sauna a moje váha. A to proto, ta váha je dneska důležitější, protože máme neděli, ne sobotu, máme neděli 5. dubna, což znamená, že za 6 dní, příští sobotu, tak mě čeká můj první grapplingový turnaj v jiu-jitsu, což znamená, že musím splnit i nějaký váhový limit, abych vůbec mohl soutěžit. Takže jsem si řekl, že teď, když už takhle mám jenom jako týden do toho, tak vám ukážu pár úryvků z přípravy, pak i samotný turnaj a třeba i jak se pak pěkně naláduju, až zase budu moct pořádně jíst. A jenom abyste věděli ohledně přípravy, tak já už jsem v přípravě aspoň váhy, tak jsem cca přes týden, s tím, že ze 77 kg schazuju na 70 a alespoň jako včera a v předchozích dnech, tak už jsem byl v půlce, takže jsem byl třeba na 73,5 cca. Takže zkusíme, jak na tom jsem dneska, a během týdne budeme samozřejmě makat pro to, aby to bylo těch 70. Takže takhle vypadá nějak aktuální forma a jdeme se zvážit. OK, váha v celku v pohodě. Ukážeme si 73,7, takže jak jsem říkal, jsem víceméně v půlce a tenhle týden už to ale asi bude těžší, protože se do toho budu muset víc kousnout, méně jíst, trošku víc vodovat a víc hladovat. No lidi, ale jako to nevíte třeba ještě to, že zítra je velikonoční pondělí, takže já si nemůžu vlastně víceméně, nemůžu si dát nic. Takže si to budu muset odložit na týden později a pak se naláduju všim jako prase. Přežeru se prostě do němoty a sežeru všechno, co mi přijde pod ruku nebo pod nos. Takže tak, už se nemůžu dočkat, odpočítávám dny, hodiny, minuty, abych se mohl kurevsky dobře najíst. Takže snad to bude stát za to. Na ten turnaj je i nejenom můj první, ale první i vlastně od těch pořadatelů té akce. Vše vám řeknu později, takže vydržte u videa, abyste později viděli, jak probíhala příprava, jak se mi dařilo na samotném turnaji a jak jsem se pak dobře nažral. Takže stay tuned a my jdeme na tréninky a další dny. Osa! Tak stále máme sobotu, já měl jít trénovat a cvičit s kámošema, nicméně jednomu z nich se udělalo špatně nebo mu není moc dobře, takže to zbylo zase na mě, abych si to odmakal poctivě doma sám. Dneska pak půjdu ještě na procházku, ať prostě pálíme ty kalorie, ať to hubne, ať to mám co nejsnažší v pátek, to hubnutí. Takže jdeme na to. První samozřejmě nějaká rozcvička, pak jedeme 20 minut kettlebell a pak si ještě chvíli zaběháme na páse. Osa! They gon' mention me every time my name be ringing bells. They gon' mention me every time they gossip with they friends. They gon' mention me, yeah. They gon' mention me, yeah.
Tak dobré ráno lidi, dneska jsou Velikonoce, takže vám všem přeju veselé Velikonoce. Doufám, že se na rozdíl ode mě pořádně nadlábnete a dáte si nějaký dobroty, protože mě to čeká až za týden, bohužel. Nicméně, jak vidíte, jsme zpátky tady dole u sauny, což znamená, že i u mé váhy. Takže jdeme se podívat, jak na tom jsem dneska v pondělí 5 dní do zápasu. Paráda, je to krásných 73 dneska, což je úplně krásný, takže já potřebuji ještě tak minimálně během týdne schodit kilečko, abych v pátek si to schodil, když tak sauna oblekem a sauničkou. Ale kdyby se to povedlo i tou dietou, tak to by bylo ještě lepší. No nic, já jdu se najíst, pak dneska zase zkusím si něco odcvičit, něco odmakat, ať spalujeme ty kalorie. Asi se půjdu dneska i projít. Vypadá to, že venku je hezky, takže vy byste měli taky. A jo, další dny už tolik rozebírat nebudu, to se vám tady jenom ukážu ráno, jak na tom jsem. A až v pátek bude pak zajímavější. To vám pak ukážu, jak schazuju váhu fighteři. Osa. Tak bando, dneska je úterý, což znamená, že jsem byl na posledním tréninku jiu-jitsu a grapplingu v tomto týdnu. Teď si dávám víceméně voraz. Krom toho, že budu dělat zbytek váhy až do toho pátka, v pátek ji určitě dodělám a v sobotu je samotný turnaj. Kdybyste se ptali, jak to šlo na tréninku a celkově moje příprava, tak nevím, je to víceméně nahoru a dolů. Uvidíme až asi na turnaj nějaké snad výsledky mé práce a mého skillu. Nicméně to se teď nedozvíme, to si musíme počkat na relax turnaj od Majo Hroma. A já se jdu teda zvážit, ať vím, jak na tom dneska jsem. Takže pojďte se mnou kouknout, jak to zatím jde. Tak váha nám ukazuje 71,9, což, abyste chápali, tak dneska jsem měl ráno 72,5, takže je to posun, nicméně já z toho tak nadšený nejsem. Myslel jsem, že za ten těžký trénink jsem toho schodil víc, ale to nevadí, protože teď stačí aspoň si to udržet a v pátek to prostě dojede. Když tak snad něco ještě schodím zítra a pozítří. Takže tak, jo, ale 5 kilo dolů, což je dobrý a ten pátek to když tak jistí, to se trošku budu muset kousnout, abych to dal, jestli to budou ty 2 kila. Zdár, máme středu ráno, jak vidíte je hezky, což je super. Já jsem dneska navážil ráno 72, což je dobrý, protože včera jsem navážil těch 71,9, jak jste mohli vidět, takže jenom 100 gramů rozdíl s tím, že jsem se potom ještě trochu najet a samozřejmě vyspal, něco vypotil a podobně, takže 72 takhle rovných dneska je fakt super. Teď jde jenom o to si to udržet nebo schodit ještě pár set gramíků a v pátek to nebude tolik kousat. Pro vaši informaci, tak dneska jsem se na piču vyspal, protože
jsem nějak v 11 hodin usnul na gauči, spal jsem do 2, ve 2 jsem se zbudil a pak už mi nešlo usnout. Takže mezi tím jsem aspoň koukal na amatérský zápasy na různých akcích v grapplingu. Takový jako čeká v sobotku mě, ať se něco přiučím třeba. No a ve 4 jsem zas naštěstí už vytuch do 7. Ale teda cítím to na sobě hodně, že jsem unavený, tak snad to dneska bude chill, dneska mám rest day, jo, dneska mám zasloužený rest day. Zítra nějaký nástupy na takedown, možná něco natočím a v pátek už to vlastně začne a budu to mít snad pomalu, ale jistě za sebou, tak mi držte palce, bando. Tak bando, dneska máme čtvrtek, já jsem přišel ze školy, šel jsem se zvážit a představte si, mám ne míň, ale dokonce víc, než jsem měl snad i včera asi, a to je 72,7, což jako fakt podle mě jako dobrý není. Doufal jsem v 72, takže to znamená to, že já teď půjdu do sauny a večer klasicky jako teď každý den, tak budu spát oblečený, abych toho co nejvíc vypotil. Zítra ráno tak mi přijede kamarád, zdravím Dana, díky Dané, který mi bude pomáhat s tím, abych se ještě něco zkusil natrénovat. Budeme dělat takovýho panáka, vážím z toho moc. Takže na tom si zkusím prostě najet nějaký techniky a takedowny, abych prostě fakt byl jako co nejvíc najetej a spálil zase nějaký kalorie, že jo. A po obědě si dám něco jako malýho, lehkýho, tak po obědě pak půjdu do sauna obleku, zase oblečený celý a do toho pak půjdu do sauny. Takže fakt se na to netěším, myslím si, že to bude pain jak svině, ale jestli to musí být a abych mohl zápasit a snad i vyhrát, tak budiš. Jsem zvědavej, uvidíte zítra, jak na tom jsem. Takže tak. Dobré ráno lidi, je pátek, máme 7 hodin a mě už čeká poslední den předtím, než máme turnaj zítra, takže už se mi to konečně blíží. Pokud se ptáte, jak se cítím, tak cítím se fyzicky dobře, ale hlavou to mám takový tak ve vlnách. Jednu chvíli si přijdu, že prostě jsem nezastavitelný, druhou zase, že jsem ten nejhorší z nejhorších, takže uvidíme, jak to zítra dopadne a vlastně tak no. Dnešní plán je takovej, že já se teď půjdu najíst lehce, pak mi přijede kamarád Dan, který mi pomůže natrénovat nějaké techniky, něco dopilovat. Potom vlastně nějaký oběd, pokud vůbec, a pak večer nebo k večeru, prostě odpoledne, tak pak budu schazovat zbytek váhy, poslední 2 kila. Takže snad vše bude v pohodě, ať i já jsem zítra v pohodě a v co nejlepší formě. Takže jo, stay tuned a jdeme na dnešní den. Tak, je to skoro tady. Dneska je pátek, což znamená, že jdeme dělat váhu. Dneska si ukážeme, jak aspoň já amatérsky dělám váhu. Takhle momentálně vypadám. Jo, měl bych mít kolem 72 kg, které jsem s tím, že 5 kg jsem schodil dietou za posledních 14 dní. Jdeme se kouknout, co
nám řekne váha a pak se jdeme oblíct, protože tady mám sebou věci, mám tady sauna oblek a pár dalších vrstev oblečení, který budu mít na tom, abych co nejvíc držel to teplo a spaloval. A pak mě čeká ještě saunička. Takže schválně, kolik jsem schopný vypotit za třeba 1,5 hodiny. Jdeme na to. Tak, váha je úplně parádní, 72. Víc bych si dnes přát asi, teda lepší bych si to dnes přát asi nemohl. Takže jenom 2 kilča na toto schodit. To je reálný? Uvidíme. Jdeme to zjistit. Já se jdu oblíct a pak jdeme makat. Os. Tak, pás se sauna oblekem mám za sebou, bylo to 10 minut, 10 minut rychlý tempo, abych se rychle zahřál, dalších 20 minut bylo takový střední, takový moje jako pohodový, ale na dálky náročnější a chtěl jsem 0,5 hodiny, nakonec jsem to dal 25 minut chůze. Takže doufám, že jsem to vypotil hodně. Jdeme se slíknout a jdeme do sauničky. Yes. (70,2). 70,2. To berem. Tak, já jsem vysprchovaný. Jdu se ještě jednou pro kontrolu převážit. Když jsem ze sebe směl všechen ten pot, tak uvidíme, jestli to není ještě lepší, anebo jestli váha náhodou nějak neblbla. Jinak takhle teď vypadám. Nevím, jestli je vidět nějaký rozdíl, krom toho, že jsem teda v obličeji teď mega rudej. Jediný, čeho jsem si všiml já, je to, že teď, jak mám mít toho tuku, tak žíly na ramenou chvílema vyjíždějí. Takže
Takže tak, jdeme si teda zvážit, ať víme, jak na tom jsme. Stále je to 70,2. Nicméně to, jak už jsem říkal, my berem. To je super. Já jsem v kategorii do 70 kg a máme tam kilovou toleranci, tedy stačilo by mi i 71, ale chtěl jsem být trošku profesionální a ukázat, že se tomu můžu co nejvíc přiblížit. Ještě něco samozřejmě schodím. Teď přes večer, až třeba půjdu na záchod, nebo večer něco propotím a ráno zase záchod. Takže ta váha bude buď to trošku lepší ještě zítra, nebo malinko horší, nicméně váhu už mám splněnou. Zítra si to půjdu jenom o fiko zvážit a pak se jdeme házet. Let's go! A kdyby vás to zajímalo, tak já se teď jdu za odměnu dát 2 vajíčka na tvrdo a k tomu energiáček bez cukru. Tak lidi, máme sobotu, dneska je den D, den zúčtování. Právě pro mě jedou bratři a dobří přátelé Dan a Luky Honzové, se kterými pojedu do Prahy na samotný turnaj. A jo, kdyby vás zajímalo, jaká je váha, tak váha je dneska 69,9. Proto jsem si mohl i dát něco menšího k jídlu a k pití a nebudu muset úplně živořit. Mám s sebou tašku plnou jídla a pití, stejně tak jako pak i tašku na žrádýlko po. A protože pokud to nevíte, tak po turnaji jedeme vlastně k bratrům Honzům a budeme společně sledovat UFC 327, kde je náš zlatý Jirka Procházka, který si jde pro titul. Takže tenhle víkend je takovej v barvách bojových sportů, takže to je super. Já už to nebudu kecávat, jdu ven a za chvíli se s nima vidím a jedeme na turnaj. Let's go! Asa. Tak už jsem tady s brosáky Honzáky, se mnou je tady Dan a Luky a jako moje podpora se mnou jedou na Relax Tournament, takže vidíme se v Práglu a jdeme pak navážet a rozbít to snad. Dobrý. Let's go for that. Go for it. Tak, D5 nesklamala. Měli jsme menší zdržení kvůli samozřejmě klasicky nějakým patálím na D5. Nicméně, jak vidíte, tak už jsme v Praze a jdeme na místo činu. Tak, my už jsme tady a jdeme na to. Dík, šéfe. A už to tady jede. Oranžovým zapneš. Už je to zaprý. Jo? OK, tak my jsme tady na vážení a Monstry sú pre zápasníkov zdarma, takže si kľudne zoberte, môžete si to dať teraz pred zápasom, jak budete chcieť. let's go. Free Monster. Takže já se jdu zvážit a pak jdeme dělat něco dalšího. Jak se zoomí? Možná tady. To něco do vlogu. Jsme tady. Pro vítězství. Jdeme pro to. Počkej, yes, I get you. Monster. He's got the Jídlo white konečně. power. White power. Jídlo konečně, takže paráda a já musím najít ještě od někoho propisku. Ať si tady podepíšu nějaký dokumenty. Umíš číst? Chceš se přečíst? Týpek si fotil tvoje tetování na krku. Fakt? S tou si foťákem. Ani 12.
Intermission time. A v kolik má? Jenom doufám, že se to nebude jebat, protože teďka jsme Tady, toho... to. Yes. Tak, ale rukavice si máme. Já jsem čau. Ty si chceš obě, nebo jenom jednu nechám na tobě? Prostě pravá stačí. Musím se to extraktňovat. Tak jo, jenom potom, co je důležitý, musíš trefit přímo ten střed a musí to jít ten úder jakoby kolmo skrz, jakoby napříč, nesmí to jít po žádným jiným úhlem, musí jo, prostě skrz. Ale můžou se jako háky. Jo, úplně co chceš, jenom si k tomu jakoby musíš postavit tak, aby ten úder dopadl kolmo přímo. To je jaká půl první čínku a pak půl jeden hák. Takhle pohodě, počka? Ještě trochu. Chceš side? Jo, určitě. Teďka níž, nebo nechat stejně? Takhle, to je spodeček. Ještě jeden. Piča, teď to napsalo, ten byl zrovna dobrý. Jo, já jsem si taky říkal. A mě přišel dobře trefený zrovna. Já jsem to cítil, jakoby, jak to prošlo skrz toho, že to šlo do No, mě. tak dobrý. Tak já si to zkusím ještě jednou zreplikovat, teda pak už tě nechám ještě. No, si o tom jsem tady. Teď moc slabé, Honzo. Nebo jsem to rozbil. Jo, asi jo. To by bylo nejlepší, jako. Tak, musím pokus teda. Yes, největší skóre. Nice. A kdo tady dal nejvíc? Já si myslím, že s týpkem, co tady byl před chvílou, měli jste hodně podobně. Myslím 54 joulů a 9000 wattů, tak asi zdal nejvíc. Let's go! Zdal nejvíc zatím. Tak já se na konci dne ještě budu zeptat, jestli to tak zůstalo. Já si to vyfotím, ať si to pamatuju, takže tak můžu říct. Tak jo, díky chlape. A jinak to tady máte vždycky, nebo to je teď jenom kvůli? Teďka, já jsem normálně z Brna, já jsem jakoby přijel kvůli tomu. Damn. Intermission. Tak rád bych vás ještě trochu lépe uvedl do obrazu. V tuhle chvíli jsme se protahovali, procvičovali, děli se nějaké pořadatelské věci, co se týče organizování a pak se začínalo zápasit. Já měl začínat kolem 11:45 nebo 11:30, nicméně se to protáhlo a teprve až ve 12 jsem dostal první šanci zápasit. Během té doby tak se mi několikrát prostřídaly nálady a jako moje pocity ohledně toho, jak moc jsem byl ready a připraven na to jít zápasit, protože přeci jenom jako u všeho podáváte nějaký výkon a je to docela tréma, nervozita je na místě. Takže ve chvíli, kdy nám nabídli, že buď to můžeme dát teď pauzu vlastně pro všechny, a nebo že si střihneme ještě zápas, tak já i soupeř jsme toho využili. V tuhle chvíli už jsem byl poměrně frustrovaný, už mě to docela sralo to čekání, protože během té doby vlastně odzápasili všichni moji kolegové z gymu, kterým se dařilo, a proto jsem si připadal, že už jako kurva, ať už se něco děje, už to chci mít za sebou, nervy akorát furt vlastně lítali nahoru a dolů s tím, že většinou se drželi hlavně nahoře. A proto, když nám řekli, že vlastně může být pauza nebo už můžeme mít aspoň jeden zápas, tak jsem se chopil se soupeřem šance si zazápasit, ať už aspoň vím, jak na tom jsem. První zápas. Tak zde můžete vidět můj první zápas, který byl proti Ukrajincovi Jurimu Hindychovi, pokud se nepletu. Juri tak byl z naší váhové kategorie nejvíc zkušený, s tím, že měl asi přes 15 zápasů, takže vlastně favorit naší váhové kategorie. Jak můžete vidět, zde máme nějaký clinch, snažím se ho skroutit, abych ho dostal na zem,
a nebo si ho přiblížit aspoň tolik, abych mu mohl jít po noze. Yuri je ale zkušený, takže se nenechá. Každý toho druhého trošku fejkujeme a pokoušíme se nachytat. Zase opět beru nohu, přetáčím s tím, že ale Yuri mi dává proti přetočení a já končím na zádech s tím, že se mi snaží dostat do pozice. V tuhle chvíli se nacházíme v pozici, pokud se nepletu, half guard, kdy Yuri se mi snaží vlastně dostat do strany, aby se dostal do výhodnější pozice side. Zde ale Yuri nakonec to mění a přetáčí se do pozice mountu, kterou se mi povedlo ale otočit proti němu a teď jsem v pozici já. Takže teď se situace má asi tak, že Yuri má více nabodováno, protože se dostal do lepších pozic a víc věcí mu vyšlo. Rozhodčí to zde přerušuje a posouvá nás dopředu, abychom měli dost prostoru na to pokračovat dál. Tak, zde pokračujeme z pozice, kde jsme skončili u stěny. Já se snažím zbavit jeho nohou, stejně tak, jakože si hlídat ruce, aby mě nenachytal do nějaké nevýhodné pozice. Do téhle pozice se mě snaží hodně často lidi dostat, takže už jsem na to docela zvyklý, takže tady jsem neměl vůbec žádné obavy. Dostali jsme se docela do nevýhodné pozice, kdy mi Yuri snadno mohl vzít záda, nicméně využívám to, že jsem měl nohu pod ním a tak se přetáčím navrch. Zde jsem zkoušel mu vzít nohu takovou přímkou, kdy vlastně mu páčím nohu ve vzduchu. Bohužel to nevyšlo, protože jak jste si mohli všimnout, tak svoji levou nohu jsem měl vlastně u něj, takže měl kontrolu nad tím, jak moc daleko jdu od něj. Bum, dostávám se zase do pozice s tím, že v tuhle chvíli už bych měl mít nabodováno víc. Tak, abyste chápali, tak já jsem schazoval, jak jsem říkal, ze 77 kg do 70, což znamenalo, že možná jsem byl unavenější než ostatní, ale měl jsem tam být nejvíc silný, což se ukazuje i tady v tom zápase, kdy proti favoritovi Yurimu s nejvíce zkušenostmi, tak dokážu držet pozice. Zkoušel jsem i nějaké submise v podobě Ezekielu, který mi tam ale nešel propálit. Opět Yuri se snaží hezky šikovně dostat, zde mu málem beru záda, ale dostávám se místo toho do sideu, protože Yuri se nenechá. Tak a pokud se nepletu, tak tady jsem si nebyl jistý, co bych mohl udělat, proto se pokusím brzy dostat ze sideu do full mountu, což znamená na něj, zase abych si nazbíral body. Ano, je to tady, už jsem na něm, zase mám pozici, zase beru body. Celý ten zápas tak vlastně držím silou. Zde vidíte, Yuri používá správné techniky, nicméně mu to nestačí na moji sílu. Tady ale se začne dít, že začnu ztrácet pozici, protože se něco pokouším i udělat, tedy o armbar, který není vůbec dobře chycený a proto Yuri se mi dostává dozad, kdy mě začíná škrtit pod krkem. Tak pojďme si říct, co jsem udělal v této chvíli špatně. Yuri mi chytá hluboce rear naked choke, přičemž já místo toho, abych bojoval o ruce, s tím, že jsem silnější, takže ta možnost by tam určitě byla, tak jsem se soustředil na nohy. Doufal jsem, že nohy si okolo mě zamkne, což je běžná technika, aby nestratil tuto výhodnou pozici. A já bych pak svojí protitechnikou použil tuto pozici proti němu, kdybych mu pak lámal nohy. Yuri se ale soustředil čistě na krk a proto si nohy nezamknul. Mezi tím, co já jsem čekal a na to, kdy si zamkne nohy, tak si ujistil pozici na krku s tím, že vlastně můj mindset asi nějak vypnul, protože místo toho, abych ještě zkusil zoufale zabojovat, tak se přiznám, jsem to vzal a vybral si tu
snazší cestu odsud. Doteď mě to sere, když to vidím, protože na body jsem vyhrával, stačilo tam ještě minutu přežít a měl bych výhru na body jistou, nicméně to není můj styl a i tak se vždycky budu snažit jít po ukončení. Takže tak to dopadl první zápas. Teď už jsem ale o něco chytřejší a vím, že i v takto nevýhodné pozici se musím umět soustředit na výhodnější priority a že ne vždycky by se mělo jít čistě po submisi, po uškrcení, mělo by se jít spíš po pozici. Position over submission. Takže chybama se člověk učí, jdeme dál, pořád není vše ztraceno. Sice nám skončil boj o první a druhé místo, nicméně pořád je tu třetí bronz, o který jdeme zabojovat. Druhý zápas. Tak, v tomto zápase už jsem měl takový fuck it, seru na to mindset, protože opadla ze mě všechna nervozita a stres, protože už jsem věděl, že na prvním místě ani na druhém se neumístím, proto jsem prostě šel si napravit chuť a říkal jsem si, že ať to dopadne jakkoliv, tak to nějak dopadne. Zde mám proti sobě mladšího borca jménem Vojta Vaníček. V nějakém boji o clinch, tak se mi povedlo nohou podkosit Vojtu s tím, že dopadáme tak, že právě teď se nacházíme v close guardu. Tak zde, jelikož jsem opět silnější, tak si ho držím v pozici tak, abych tak jako jsem se poučil z prvního zápasu, takže prostě pozice je důležitější než submise. Potom, co jsem si chvíli odpočinul v pozici, kdy nabírám body, tak samozřejmě pokouším se opět zbavit nohou, abych přešel do výhodnější pozice, do full mountu. Vojta mě to ale nenechává a neustále se pereme vlastně o ruce s tím, že v tuhle chvíli se pokouší utéct. Já zkouším mu nahodit přímku s tím, že dochází k nějakému scramblu. Vojta se přetáčí a já mu opět chytám stejnou pozici. Tak zde nám to rozhodčí opět posouvá do středu arény. Dáváme zpátky stejnou pozici a z té začínáme opět znovu. Tak zase dochází k nějakému boji o ruce, přičemž já si zde snažím odpočinout. Vojta ale tady ztrácí pozici a snaží se utéct, tím, že tady mi dává záda, po kterých já jsem hned skočil. Chytám si pozici, zde jsem si to zamknul, tak jako se očekával, že Juri si zamkne pozici se mnou, pokud to vidíte. A dochází k boji o krk, přičemž Vojta se opravdu nechtěl dát s tím, že jednu ruku, pokud se nepletu, mám už pod jeho krkem, ale nemám dostatek síly na to, abych jednou rukou ho uškrtil. Proto si napomáhám druhou a dochází ke škrcení rear naked choke. Zde mi to Vojta odklepává a já jsem rád, že aspoň jedna výhra tam je. Přesně takhle měl vypadat scénář s Jurim, s tím, že to takhle nedopadlo, nevadí, jdeme dál, teď máme skóre 1-1 a jdeme bojovat dál. Ještě nás čeká totiž třetí zápas o třetí místo. Os! Třetí zápas! Tak v tomto zápasu se utkávám proti mladšímu, ale taky poměrně zkušenému judistovi Lukášovi Hromádkovi. Opět dochází k nějakému boji o clinch, kdy je vidět, že se snaží využít své judistické techniky, aby mě podkosil, jako právě tady. Nicméně s tím já už jsem počítal, protože jsem ho viděl zápasit v předchozích zápasech, takže jsem věděl, na co mám být připravený. Zde mu skáču po vrchní pozici, snažím se mu přetočit dozad, nicméně
Lukáš se nenechává. Dostávám se na něj, přičemž je to taková nějaká prapodivná pozice, která není úplně úplná. Nicméně zprvu se může zdát, že mám navrch. Zde mi Lukáš bere přímku, já ale využívám obrany na to. Beru mu ale jeho nohu a snažím se mu chytit přímku podobným stylem, jako jsem se snažil chytit Jurimu. Zde došlo k tomu, že vlastně zazněl zvuk, jako když se zlomí větev, kterého já ani Lukáš jsme si nevšimli. Rozhodčí nám to ukončil, všichni ostatní se zděsili, nebojte, zpětně jsem to zjišťoval a Lukáš je v pořádku, nohu by měl mít v cajku. Takže tak a dochází k tomu, že skóre 2-1, Honza získává bronz. Tak dopadlo to tak, že první zápas prohrál s favoritem, který to ale vyhrál, takže už jsem chtěl říct zase congratulations, ale Jurij mluví česky, takže blahopřejeme Jurimu. Trošku dál, dobrý. A jinak pak už to byly 2 výhry, takže máme bronz, takže aspoň něco. Jej. Něco domů přivezem a díky všem za podporu. Podpora. Tak a po dni plném výkonu nám už zbývá jenom vyhlášení, takže jdeme na to. Tak bronz je náš, sláva. Děkuji všem, kteří mě podporovali během mé přípravy, kteří na mě mysleli v den zápasu, stejně tak rodině a přátelům za podporu a pomoc během přípravy. Největší díky patří Míšovi, který sám taky zápasil, umístil se na prvním místě, takže gratulace Míšovi. Bez Míši a jeho pomoci na tréninkách, protože je mnohem zkušenější, bych neměl ani to 3. místo a velká čest jemu. Samozřejmě děkujeme i soupeřům, kteří se s námi utkali, bez nich by takové výkony být nemohly a gratulace Jurimu k 1. místu. Samozřejmě odnáším si spoustu cenných zkušeností a tou nejcennější z nich je za mě pozice nad submisí, protože submise a ukončení není všechno. Zápasy se dávají vyhrávat i na body. Takže doufám, že mi to v hlavě utkví na hodně dlouho nebo i navždy. A ještě jednou děkujeme Maju Hromovi a jeho relax týmu, že tohle celé zorganizovali, protože to byla fakt super akce s velmi příjemnou atmosférou. Os! Tak, schválně, co jsme dostali týme, to je nějaký dobroty, to jsou vždycky Děkuji relaxu. Os! Tak, už můžeš přestat, Dane. Dane, už můžeš přestat. Hezky, Honzo. Taky Mohamed, ale aspoň jsme tam byli spolu. To je nějaký pouk. Jsme zrovna nějaký, nevím, jestli to je jako vouše nebo jenom leták. No jo, je to vouše. Taky pěkně. Vitaminovou infuzi. OK, děkujem. Protein bites, tak to si nedám. Joe's, OK. Nějaká move on. Míša! Shoutout Míšovi, Míša mi pomáhal 14 dní pilovat techniky. Bez něj bych ani to 3. místo neměl. Ty a blueberry protein. Teda protein. Red Bull. Děkujeme Majovi, vážíme si cen a brzy zajdu na vitaminovou infuzi. Už můžeš představit. Už stopnout, jo, to mám teda. Jo.
amazing grace. It means no worries for the rest of your days. It's a problem-free philosophy. Hakuna Matata. Tak, my máme po relaxu. Skončil jsem třetí. Mohl jsem možná bojovat i o první místo, kdybych v prvním zápase neudělal pár chyb a neriskoval. Nicméně chybama se člověk učí a prohrál jsem s tím, který to celý vyhrál, takže asi se to dá přijmout. Pak po první prohře tak byly 2 výhry, takže fajn. A hlavně jsem se pak dobře najet s klukama v Popeyes a k tomu si pak dal ještě v ovocném Světozoru nějaký dobroty. My jedeme teď ke klukům. A tam budeme večer koukat na Jirku Procházku, takže Jirko, pokud se na tohle díváš, let's go for that, let's go for the hunt. Tak ještě jednou naposled děkujeme Maju Hromovi za to, že zorganizoval takhle hezký turnaj. Velké díky také jeho týmu, který nás fotil, staral se o nás, na místě byla spousta benefitů a doprovodného programu, za který my jsme velmi vděční. Dostali jsme spoustu dobrot, ať už jako ve formě výher, nebo i pro účastníky ve formě třeba koláčů a energiáků, takže toho si moc vážíme. Opravdu jsem si na místě připadal velmi dobře, že je o mě velmi dobře postaráno a jako, že tam patřím, takže za to velké díky všem organizátorům. A když už jsme u toho, tak pro spoustu z vás, které by to třeba mohlo zajímat, tak jsem se chtěl zmínit, že Relax bude mít pokračování, a to 20. června tohoto roku. Takže kdo by chtěl ještě trochu natrénovat a přijít si to taky zkusit, tak samozřejmě může. Více najdete na Instagramu Relax Tournament, který opět bude pořádat Majo, takže věřím, že úroveň a zábava, takže o obojí bude postaráno. Doufám, že někdo z vás to třeba i zváží, protože ta akce určitě bude stát za to. A pro ty z vás, kteří třeba nemají žádné zkušenosti se zápasením, tak je zde i no belt kategorie, což znamená, že pokud jste nikdy v životě v ničem nesoutěžili a nezápasili, tak pokud máte do půl roku zkušeností a za sebou žádný zápas, tak je to kategorie přesně pro vás, proto si to zkusit. Takže neváhejte a určitě upalujte na Relax Tournament se třeba i přihlásit a zasoutěžit si.